Dámy a pánové, naším dalším hostem je pan Kamil Kouba. Pan Kamil Kouba, když to řeknu zjednodušeně, je vlastně expertem na praní špinavých peněz. Ano. Dotáh to u policie v podstatě až na šéfa. Čeho jste to byl šéfem? Šéfem oddělení praní špinavých peněz. Šéfem oddělení praní špinavých peněz. Ale pak jste odešel a dneska vlastně pracujete samostatně. Ano. Jako poradce na praní nebo proti praní? V oblasti prevence praní špinavých peněz. Vlastně, prosím vás, řekněte mě, pane Koubo, jak to tady u nás vypadá s tím praním. No, to začínáme pěkně z ostra, pane Kraus. Jak se teda perou prachy? Ono to má nějaký... No ne, já jsem koukal, že ono to má určitý fáze, nebo vy odborníci to víte, že jo? Tak jak se jako začíná? Tak myslíte předpírku? Nejdřív je předpírku. Ono je to vlastně podle pračky před namáčení, jo, a na konci je aviváž. No ne, ale tak... Aby pěkně vonili. No, ale tak no. Předpírka? Ne, to jsem... Ne. To, jako používá se to jen tak jo. Pro legraci. No tak ale dejme tomu, to... pojďme si to říct, dejme tomu, že mám nelegálně 20 milionů a teďko teda je předpírka. Tak jo, tak já jsem teda, když jsem přijal toto pozvání, no. Tak jsem si říkal, že tady nebudu dávat návody. Ne, tak nedávejte návody, ale musíte vysvětlit nejdřív, jak se to dělá, aby jsme věděli, proti čemu bojovat. Dobře, tak... Tady, si, promiňte, tak, ale tady to spousta lidí skutečně neví. Dobře. Myslím si já. Tak když máte 20 milionů, to není za stolik peněz. Jo? No dobře, to malý praníčko, no. To je na valše jenom. To vlastně ještě stojí za úvahu, jestli... Jestli se s tím prát vůbec. Tak to dáme do špinavýho, hele. Protože vás to může stát docela nepřiměřenou částku. Jo, že by to stálo 30 vyprání těch 20. Tak záleží, jak dobře to chcete vyprat, že jo? Na kolik? No já bych to rád vyvařil, jako. No, ne, tak, ale jo, tak dobře, tak předpírka obecně je nějaká příprava teda na to, že se to vypere. Tak, že jo, tak zločinci většinou vychází z toho, jaký zločin vlastně spáchali, že jo? A jak, co to je vlastně za peníze, za ten výnos z toho zločinu. No a teď se musí, aby si mohli tyhle ty peníze užívat svobodně, ano. Tak je právě musí dát do toho finančního systému. Bez toho se... Ano, a my víme, že kartely, drogově, tyhle mají kasína nebo co, hazard, kde vlastně si vyperou ty peníze a předstírají, že jsou to tržby z kasína. To je vlastně velmi populární v České no. republice. U nás je i kasínová turistika, že se k nám, u nás je největší frekvence, nebo hustota kasín. Ve střední Evropě. Je to vím, na to jsem koukal. No a takže, teď to trošku rušili, nebo co ne? Teď to omezují, ty trendy jsou, myslím, že to jde jako správným směrem, ale... Pomalu. Ale pomalu, no. Vy jste se vlastně ptal, jak to je s tím praním v České no. republice, tak oni jsou odhady, ten odhad zpracovala protikorupční policie, které se pohybují kolem 700 miliard ročně. Jo. A to je ohromná částka peněz, to si málo kdo dokáže představit. Já jo, ale je to strašně moc peněz. No a nejhorší je, že zatím je ta latentní kriminalita, kterou jakoby nejsme schopni odhalit. A tyhle ty peníze jsou ročně prány. Pokud bychom se bavili celosvětově, tak tam jdeme do 2 trilionů, a to jsou odhady, dolarů, pardon. To jsou odhady, které udělalo OSN. Mm-hmm. A jenom pro představu, tyto peníze by stačily asi na vybudování 2000 jaderných programů na planetě. Tak si pojďme říct, co je potřeba tady udělat, aby se to výrazně zlepšilo. Například, to si nemyslím jen já, jsem to někde čet, například to financování politických stran, to většina lidí si neuvědomuje, že to je ohromně důležitý kvůli praní peněz taky. Je to úplně zásadní, jo, protože tady neřešíme vašich 20 milionů, no. Ale řešíme těch 700 miliard, jo, no. Protože...
absence tohohle zákona v podstatě dělá z politiky biznis. Hmm. Dokud není zákon na financování politických stran. Všichni to vědí, jak by ten zákon měl vypadat. To se nám teď bude hodit do voleb tohle vědět, no. A právě se to vždycky před nějakou volební kampaní, v pravý čas se to objeví, že... Ano, vždycky začnou říkat, že to chystají a že to chtějí prosadit. Ano. Pak se to vytratí. Ale já jsem přesvědčen o tom, že tohle to je ten nejzásadnější zákon pro to velký praní špinavých peněz a korupci. Mhm. Ale to samý máte s tím zákonem na prokazování těch příjmů. Ano. To je taková velká blamáž na společnost, protože ten zákon už tady byl v roce 93. Tady byl? A on už platil. On už platil několik měsíců, než ho poslanecká sněmovna zrušila. Od té doby bylo dalších 5 návrhů. Jo. A to většinou vždycky se objeví před tou volební kampaní. Jo, jo, jo. Že máme tady volební kampaň, tak podívejte se, my budeme mít čisté ruce. Ano, jo, my chystáme. A všechno přiznáme. A v jaký fázi je to teď? No, teď je to zase ve fázi návrhu. Návrhu je před volbama, čili jsme v návrzích. Ale ten zákon, co fungoval v tom roce 93, tak tam byla povinnost pro lidi s příjmy nad 1 milion korun podávat ty majetková přiznání. Ano. Teďko, že jo, jak už postupujeme těmi lety, tak teď už v návrhu je ta hranice 10milionová. Mm-hmm. A vůbec bych se nedivil, pokud to projde, doufám, že už to jednou projde, tak že to projde třeba od bodu nula. Že zapomeneme na to, co bylo, mm-hmm, a začneme teďko přiznávat. No. Kdybychom si měli dát ty priority, první je financování politických stran, teda zákon. Co by tam mělo být, aby jsme neměli zase tyhle hrátky, jako máme? Co myslíte, že je ta důležitá součást takového zákona? Zastropování. Jako rovné podmínky pro všechny. Jo. To znamená maximum, co se smí dát na ty... Jasný, jasný. Pak jako další věc, proč já si říkám, proč by měly firmy financovat volební kampaně? Ano, to taky si říkám. Zákon o veřejných zakázkách. Zákon o veřejných zakázkách. Máme-li to furt projednávají, zákon o veřejných zakázkách, furt laděj. No, já už z toho vždycky dostávám kopřivku někdy. A jenom se podívám, jestli už je to schválený nebo furt v návrhu a říkám si, jo, zase jenom v návrhu, to je dobrý. No, ještě tohle mě řekněte, daňový ráj. Já si vždycky říkám, když to čtu, že jako kreten tady platím daně a všichni už jsou pryč. No. Všichni jsou pryč a pak jako koukáte... Já jsem vám teď nechtěl říct, že jste kreten. No. Ale pane Kouba, máme banky. Banka je klíčová instituce, ne? To bylo, když vás bodnu. Bank. No ne, tak banka. Hele, já jsem nedávno něco vyřizoval, ani řekl, já tím ukážu občanku, vysvědčení, splíknu se, že jsem osoba, která si zakládá účet nebo co, a že mám napsat potvrzení, že nikdo z rodiny není u politiky nebo co. Úplně u banálního úkonu. A já jsem říkal, ale vy to děláte pořád, jak je tady zvykem. Ty obyčejní lidi honíte jak nadmutý kozy, ale ty, ono kterých se to týká, ty se tomu vyhnou. Ono se stačí podívat, jak ty banky platí, jak jsou jim dávaný různý sankce za praní špinavých peněz. Jo. A hned vám dojde, že vlastně, kdo pere nejvíc peníze, jsou banky. Jo. Tak to jsem rád, ale... že to aspoň víme. Protože... Má to svoji logiku, jo? Protože ty zločinci se bez těch bank neobejdou. Jo? Jo. Nedávno se objevilo v médiích právě ve spojitosti se zákonem o zadávání veřejných zakázek taková zmínka, že z toho balíku set miliard, co se rozdali těm firmám, takže nějakých 280 nebo 260 miliard bylo rozdáno společnostem s nejasným vlastníkem. Mhm. Je logický, že netransparentní vlastník jako firma musí mít účet v bance. Ano. A přitom banka má povinnost zjišťovat skutečného vlastníka. No. Jo. A tak jak to, že ho nezjistila, že jo? No. Jak to, že se objevuje takováhle věc? No tak to mi řekněte, pane Koubo. No, protože ten zákon to trošku umožňuje. Jo. Jo. Protože my jsme si zase dali do zákona, že... Banka bude zjišťovat skutečného vlastníka v případě, když jde o podílníka s větším podílem jak 25%. Jo.
Takže když ještě v době, kdy byly ty anonymní akcie, takže vlastně když jste si takhle rozdávali ty akcie mezi sebou, tak se různě tak měnil ten vlastník té firmy. Takže pokud jste nechtěli, aby někdo pátral po tom, kdo je ten vlastník, tak když měli všichni pod 25%, tak ten pán přišel, ten hlavní práč, přišel s tím balíkem těch akcí a rozdal to, stačilo to mezi 5 lidí. Měli po 20. Tak. Čili by pod 25, nebylo proč zjišťovat původní vlastník. Tak. Takže už je to netransparentní. Že mi to v bance neřekli tohle. Prosím vás, loví tady někdo, ty, nebo zaobírá se někdo tady tím praním peněz, tak vy jste byl v této části té policie, která to dělá? Jo, já jsem byl v podstatě úplně od samého začátku, ona je to mladá disciplína, no. Že jo? Tak jak nebylo potřeba prát, tak nebylo potřeba to potírat. Takže někdy od roku 2002 no. Se to objevilo. A máme to tady pořád ten institut, nebo tu instituci? Policie. Jo, je to protikorupční policie. Protikorupční policie a ona má oddělení na praní? Ona má oddělení na praní špinavých peněz. Naperou něco teda, zjistují něco? tak... Jak jsem vám vysvětlil, jak je vlastně těžký no. Vůbec něco v tom prostředí něco odhalit, protože ten systém to vlastně umožňuje, tak já si, jo, abych vám odpověděl, daří se. Já myslím, že jsou... Je toho... Není toho moc, ale... Ale něco se občas... Něco se občas... Ono, ku podivu... V tom celosvětovém měřítku patříme k tomu lepšímu. Kamil Kouba! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Arka nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně. Vysoko.